vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou monthly favorite za duben. Jako první tady mám tohleto tělový máslo s bambuckým máslem. Tady tohleto od Avonu voní úplně nejbožej, co jsem kdy cítila. Je to ještě lepší vůně než takovýto kakaový máslo od Balei, jak dřív prodávali. Tohle je ještě mnohem lepší. To je prostě nádhera, to je tak strašně příjemná vůně. Navíc na tomhle máslu se mi líbí právě to, že není tak strašně hutný, že by se blbě rozmazával, právě že vůbec. Strašně krásně se dá rozetřít, hned se vstřebá a ta pokožka je po něm strašně krásně hydratovaná, jemná, úplně úžasně. Jako neskutečně, tohle je fakt úplně božská věc. Je to ještě lepší než to od té Balei, v tomhle jsem se prostě našla. To mi vyhovuje, ta konzistence je úplně jakože bezvadná, strašně jemňoučký to je a vidíte, úplně jemně to jde krásně rozetřít a hned se to prostě vpije. To je úplně nejbožejší vůně, fakt. Pokud to bude zase v katalogu, tak určitě si to očuchejte, pokud tam bude takový ten čuchec, taková ta čuchací stránka, tak to určitě očuchejte, protože to voní úplně luxusně. Fakt, když to usetíte, tak to budete chtít pořád čmuchat. To je prostě nádhera. Takže tohle doporučuju, kdo máte fakt suchou pokožku. Já jsem se s tímhle začala natírat každý den a normálně mě úplně zmizely suchý lokty. Já jsem měla vždycky jaký strašně suchý, jaký hrubý lokty a teď mám úplně někdyckou prdelku. Takže tohle určitě pomohlo, je to bezvadný a dokonce mě to donudilo prostě to používat každý den, i když jako já na ty tělový másla mlíka vůbec nejsem. Ale tohle pak používám denně a je to luxus. Jako další věc tady mám tady tenhle ten šampon Head & Shoulders. Je teda z vůní jablka, je zase teda na lupy. Já jsem nikdy neměla jako problém s lupama nebo tak. Nikdy jsem tady tohle ten šampon neskoušela, tak tu značku vůbec. Já jsem to vlastně nepotřebovala, takže jsem neměla důvod to zkoušet. Ale nevím, teďka v zimě mě začala svítit takhle okolí, prostě kolem vlasů. Mě to začalo strašně právě svítit, jak jsem to takhle škrbala, pak začalo sněžit. Takže to se mi moc úplně nelíbilo, že to prostě bylo vždycky třeba vidět, když jsem se podrbala, tak hned jsem měla ve vlasech prostě jako ty šupinky. Takže jsem si řekla, že musím jako něco proti tomu udělat. No a vyzkoušela jsem teda ten šampon a po týdnu používání to prostě zmizelo, ty lupy. Hned jsem měla takovou hydratovanou pokožku, doteď nemám problém vlastně. Vůbec mě hlava nesvítí, ta pokožka není taková napnutá, takže tohle určitě doporučuju, kdo chce rychle zatočit s lupama, takže to určitě vyzkoušejte. Jako další tady mám tady tuhletu podkladovou bázi pod make-up od Maybelline, tady tu Baby Skin. Jednak balení, nádhera, prostě strašně krásný, mentolový s růžovou, ten design je úplně nádherný, to se mi strašně líbí. A stačí trošička a úplně to mega luxusně vyhladí pleť, taková úplně jemňoučka, strašně hezká. A ten make-up jde na ní pak úplně jako samo. Nemáte zvýrazněné takové ty pory, to právě zamaskuje tohleto a když přesto dáte make-up, tak máte úplně bezchybnou pleť. Takže tohle určitě vyzkoušejte, pokud teda máte třeba problém i s akné. I přes akné jsem to dávala a ono to vlastně trošku to vyhladilo a nezvýrazňovalo to tolik ty suchý šupinky kolem třeba pupínku. Takže tohle se osvědčilo, teď jsem to začala používat denně a nemůžu se stěžovat. Pak je tu pleťový krém od Essence, tak tenhle ten je teda z vůní okurky a měl by být, myslím, na všechny typy pleti, normal skin, no prostě na normální pleť. Říkala jsem si, že to třeba jako vyzkouším, krém od Essence jsem na pleti nikdy neměla, neměla jsem žádný vůbec jako takhle krém od Essence na obličej, tak jsem si řekla, byl v akci, tak jsem si říkala, to teda něco vyzkouším a vybrala jsem si teda tady tenhle ten okurkový, protože jsem věděla, že já mám hrozně ráda právě okurkový věci, nebo mě strašně voní jako vůně okurky na jaře, v letě, je to takový osvěžující. A tohle je taková strašně jemná, nevtíravá vůně, ty okurky, je to strašně příjemný a ten krém je za boha úplně bezvadný.
už dlouho jsem neměla právě nějaký krém, který by mi až takhle dobře vyhovoval. To jsem až jako vůbec nečekala, že by byl až tak dobrý. On je strašně lehoučkej, ale jako hodně. On je jen takhle je, no, klasický krém. Ale on se on je takový, já nevím, na silikonový bázi. Nebo ne na silikonový, já nevím. Že hned jako zvodovatí, jakmile se dotkne pleti a hned se vsakuje. Ta vůně je taky nádherná, jemná, fakt jenom úplně lehce to je ovoněný, nic, co by vás prostě dráždilo. Úžasně hydratuje, nestahuje pleť, krásně ho vyživí, ta pleť je po něm taková rozjasněná. Jako bezvadný krém a určitě bych šla do něj znova nebo do nějakého takového, my jsme nečekali, že má Essence až takový dobrý krém i na obličej, to jsem pak jako, já jsem se toho furt tak jako zdráhala, že mi to asi nebude vyhovovat, ale jako nelituju, koupí úplně bezvadný krém. Já to mám všemi známý a nový korektor od Catrice Liquid Camouflage. Je to tekutá verze toho tuhýho v kalíšku, který je úplně bezvadný na pupínky, na zakrytí pupínku, takový věcí, jako určitě bych ho nedoporučila pod oči, ten je na potoči příšerný, protože je hrozně hutný a zvýrazňuje vrásky, takže ten tuhý na kruhy pod očima určitě ne. Ale tenhle určitě jo, tenhle je bezvadný, je strašně takový je krémovej. Dobře se blení, nezvýrazňuje nějak vrásky, není hutný, i když jako on je hustý, ale není vyloženě hutný, nepůsobí na té pleti hutně. Nic jako nezvýrazňuje, já ho teďka mám prostě, používám ho na čelo a jako fakt ve velkém množství jsem to právě se zvykla teďka používat a vypadá pořád hrozně přirozeně. Mám ho na bradě kolem nosu, tady mám takový liney velký, prostě ho dám skoro na celý obličej a pak dokonale zakryje i takhle nějaký ty pupínky za červenalosti a krásně projasní pod očima, takže tenhle úplně úžasný, zvykla jsem si na něj teďka a musím říct, že to je asi nejlepší korektor drogerie, který jsem vyzkoušela, takhle tady ten tekutej. Určitě předčil i ten od, já nevím, jestli je od Rim, Astor, takový ten s tím fialovým víčkem, tohle je určitě stokrát lepší, takže vyzkoušejte, doporučuji. Já mám teda odstín světlejší 0,10 porcelan. Pak to mám mýho novýho miláška a toho už nedám z ruky. Je to tenhle ten rozjasňovač od Makeup Revolution, co mi poslali na vyzkoušení. Určitě se mrkněte na blog na recenzi, vidíte tam fotky, jak vypadá. No, teď ho mám taky a to je prostě luxusní, nejluxusnější. To je tak strašně úžasný rozjasňovač. On takhle nevypadá, on takhle působí, že je tmavý. Že to bude jako skoro až jako bronzer, jo? Ale ono vůbec ne. Je to takový na pleti světlý, on to takhle vypadá jak normální pudr. Ale když to dáte prostě na pleť, tak to úplně úžasně rozeří, rozjasní. Myslela jsem si, že právě bude na mě tmavý, ale vůbec ne. Já myslím, že to je taková univerzální barva, že to bude sedět i to má všim týmům, i prostě badulkám, jako jsem já. To je prostě nádhera. Používám ho jako tunu a pořád vypadá prostě přirozeně. Vidíte, že to vypadá jako ten přirozený lesk pleti, že to není jako nějaký tu nadřpitek. Právě, že to vůbec nemá třpitky. Ono se to jenom takhle lehce leskne. Není to žádný třpitky, nic, šimer, nevím. Ono, takhle to vypadá jak normální pudr. Ale když to prostě nanesete, tak je to úžasný. Úžasný. Kdo tohle vyrobil, tak je genius. Genius, to je skvělá věc. Doporučuji, kdo chcete skvělý rozjasňovač. Tohle vám vydrží do smrti, je to velikánský, takže určitě do tohohle jděte. Nebudete litovat. Tuhle věc už musela vyzkoušet asi každá blogerka, každá youtuberka a já jsem to do téhle doby neměla, protože jsem se tomu furt vyhýbala, mně se ten kartáček od téhle řasenky prostě strašně nelíbil, přišlo mi, že bude strašně zlepovat řasy, jak je ani není takový ten silikonový, dřív jsem právě používala hodně ty silikonové kartáčky, ale teď jsem přešla na ty takový ty normální, klasický a řekla jsem si, že ho teda vyzkouším, když byla v akci za nějakých 80 korun, tak jsem říkala, že si ho vezmu. Má krásný obal, to se mi na ní vždycky líbilo, ale nelíbil se mi ten kartáček, který je takovej, no jakože zvláštní, takovej netradiční, maličkej je hodně, ale mám právě ty řasy krásný pro Češe, oddělí hezky, natočí, zahustí, prostě všechno, co byste chtěli, mám ho teďka, používám ho teďka snad asi denně, je úžasná, není moc mokrá,
je taková akorát, už ho používám dlouho a pořád vůbec nevysychá. Strašně dlouho právě vydrží, já si myslím, že to nebude taková ta, že vám to, já nevím, po měsíci vyschne. I když tam bude ještě tu na produktu, tady to právě vůbec nevysychá, je pořád stejná jako na začátku. Doporučuji. Aspoň si ho vyzkoušejte, určitě asi nesedne všem, ale mě teda sedla hodně. No a mám tu poslední věc a tím jsou teda linky od Catrice. Jsou tady tyhle ty v Peru a jsou úplně skvělý. Proto jsou taky v mých oblíbencích. Já jsem právě hledala nějaký peru, který nebude mít ten hrot až tak strašně tenký, protože vím, že tyhle pera se prostě do týdne hned zlomijou, ohýbají se, nedá se s nima kreslit, ty konce prostě vyschnou, nekreslí to, ale tohle pero je super, je takový vlastně tlustší, ale končí u zoučce, takže právě se s ním kreslí tenká linka. Hezky se s ní právě udělá tvar, nikde vám to neutíká, drží, ten hrot se vůbec neláme, pořád je stejný, pořád to krásně kreslí, jsou úžasně černý a vydrží celý den, nedrolíjou se, takže za mě úplně bezvadná linka, konečně jsem našla nějakou normální po dlouhý době, takže to je super. No a tohoto teda byly všichni oblíbenci za měsíc duben. Už zase duben, tyjo, už za chvilku budeme zase v půlce roku, no to je hrůza. Už tady bydlíme 4 měsíce. Strašně dlouhá doba mi to přijde. A strašně to uteklo, ani mi nepřijde, že už jakoby je tolik, jo. No, takže doufám, že se vám video líbilo, že třeba nějaký věci zase vyzkoušíte. Napište mi do komentářů vaše oblíbené věci za tenhle měsíc třeba. Aspoň třeba budu mít zase tip, co se třeba pořídit. No a já se s vámi těším teda u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!